Nahradí roboti lidskou práci? Jak promění pracovní trh, jak promění roboti, robotizace a umělá inteligence nejenom pracovní trh, ekonomiku, společnost, ale třeba také politiku? Máme se bát nastupující a rozvíjející se robotizace a umělé inteligence? To je téma další živě vysílané veřejné debaty Českého rozhlasu Plus, kterou vysíláme z Horáckého divadla v Jihlavě, z inspiračního fóra Mezinárodního festivalu dokumentárních filmů. U rozhlasových přijímačů vítám posluchače, kteří nás poslouchají na rozhlasových vlnách. Vítám diváky, kteří sledují živý videopřenos na Facebooku a na webu plus rozhlas.cz. No a pochopitelně vítám diváky v sále Horáckého divadla v Jihlavě. Dobrý večer. Já jsem Michal Rosypal a přeji dobrý večer. Veřejná debata Českého rozhlasu Plus. A naše pozvání přijali vědecký ředitel a zakladatel Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky při ČVUT, profesor Vladimír Mařík. Dobrý večer. Dobrý večer. Viceprezidentka Svazu průmyslu a dopravy Milena Jaburková. Dobrý večer. Dobrý večer. Bývalý premiér a bývalý eurokomisař Vladimír Špidla. Dobrý večer. Dobrý večer. A expert na vzdělávání ze společnosti Eduin Bohumil Kartous. Dobrý večer. Dobrý večer. Nutno podotknout, že původně se debaty měla účastnit také dokumentaristka Apolena Rychlíková, která se ale bohužel ze zdravotních důvodů omluvila. Dnešní veřejná debata Plusu o umělé inteligenci, o tom, jestli roboti nahradí lidskou práci, bude jako tradičně rozdělena do tří tematických bloků. Každý ten blok nese jednu titulní anketní otázku, na kterou už odpovídali tady diváci v sále Horáckého divadla v Jihlavě, naši sledovatelé na sociálních sítích, a ty otázky také postupně v průběhu večera položím našim hostům. První z těch otázek zní: bojíte se, že vás v práci nahradí roboti? Posloucháte veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus. Dnes živě z Jihlavy. A jak robotizace vlastně už dnes ovlivňuje život a pracovní trh v Česku, zkoumali kolegové datoví novináři Českého rozhlasu, a jejich zjištění, která najdete také na serveru irozhlas.cz, teď prezentuje kolega datový novinář Michal Zlatkovský. Robotizace je proces, který už se dnes dotýká mnoha z nás. Podle analýz, které dělaly české i zahraniční instituce, je Česko jednou ze zemí, které jsou ohroženy robotizací nebo automatizací nejvíce. Mezi ty nejohroženější povolání patří třeba kancelářská, tedy třeba zpracování dat a podobně, i ta dělnická, montážní pracovníci, kteří jsou u výrobních linek, ale i prodavači nebo třeba pokladní. My jsme zkoumali, které schopnosti a dovednosti v jednotlivých zaměstnáních můžou nahradit roboti, a výsledky jsme zpracovali v našem článku na irozhlas.cz. Informuje kolega datový novinář Michal Zlatkovský. Stejná otázka pro naše hosty na panelu. Bojíte se, že vás v práci nahradí roboti? A začneme u dámy, paní Jaburková. Já se nebojím, že mě v práci nahradí robot. Moje práce je poměrně strategická, kreativní. Pokud ale se ptáte, jestli změní moji práci umělá inteligence, tak já říkám, že už ji mění. Ale nebojíte se, to je to klíčové. Teď jsem optimistka. Pane profesore Maříku, jaká je vaše odpověď? Já se domnívám, že se nemusí bát vůbec nikdo, protože každá technologická revoluce vždycky na začátku vyvolává obavy, ale pak se ukazuje, že vzniká více míst, než jich zaniká. Spíš se musíme bát toho, že na některé z nás, možná na třetinu z nás, možná na polovinu, vzniknou nároky na přeškolení, na změnu profese, ale tak už to v životě chodí. K tomu se pochopitelně dostaneme. Pane Špidlo, jaká je vaše odpověď na tu úvodní otázku? Tak aktuálně jsem ředitelem think tanku, takže myslím si, že v té perspektivě, kdy mohu předpokládat, že takovou činnost můžu vykonávat, tak mě roboti ještě nenahradí, protože to je komplikovaná práce spojená jak s intelektuální kreativitou, tak s intelektuální rutinou, lidskými vztahy, organizací. Na to by byl robot ještě drahý. Co bude za 15-20 let, to těžko odhadnout, ale v tento okamžik obavu nemám. Pokud byste měl odpovídat před 16 lety jako premiér, tak řekl byste, že se budete bát o to, že i třeba vedoucí politické představitele jednou nahradí roboti?
To bych takto neuvažoval, ale že roboti budou mít mimořádně velký vliv na politiku jako takovou a že mohou být zneužíváni a využíváni způsobem, který je neetický a který může vést k hromadění moci a k manipulaci s veřejností, to jsem si myslel už i tehdy. A k tomu se také doufám dostaneme. Pane Kartousi, úvodní otázka stejná i pro vás? Jak tady padlo od předřečníků, tak tady hraje velkou roli povaha činnosti a faktor času. Existuje několik predikcí, například nedávno vydalo Světové ekonomické fórum takovou predikci, která ukazuje takové jednoduché matici, které činnosti jsou nejvíce ohroženy. Jsou to činnosti rutinní a zejména činnosti manuální. No, když vás s dovolením vrátím k té úvodní otázce, tak vy jako expert na vzdělávání ve společnosti Eduin. Ten úvod sloužil k tomu, abych řekl, že vlastně se řadím v tematice spíš těm činnostem a to je vlastně shoda s předřečníky, které nejsou jednoduše nahraditelné. Takže rozhodně ne a rozhodně zítra se budu pořád budit jako s velkou mírou jistoty, že vlastně budu mít na chleb vezdejší. Tak naše čtveřice hostů se neobává toho, že by je v práci nahradili roboti a poměrně výraznou většinou tak to odpověděli i diváci tady v sále. 87% z vás tady v Horáckém divadle v Jihlavě si nemyslí, že by jejich práci nahradili roboti a poměrně přesně podobný poměr je i na sociálních sítích, na Facebooku 85% lidí se neobává a na Twitteru je ten poměr ještě výraznější 92%. Pane profesore Maříku, vy jste řekl, že se nemusí obávat prakticky nikdo toho, že bude opravdu nahrazen roboty. Tak mě zajímá, jaká je vlastně ta současná aktuální situace. Když se bavíme o robotizaci a umělé inteligenci, tak co vlastně roboti na jedné straně a umělá inteligence na straně druhé už dnes umí? Které činnosti jsou schopny vykonávat možná lépe než lidé tyto technologie? Tak samozřejmě roboti jsou určení především k tomu, aby nahradili tu opakovatelnou, těžkou, namáhavou práci, ale čím dál tím více robotů je určeno přímo ke kooperaci s člověkem, čili stávají se pomocníkem člověka, jeho partnerem ve výrobním procesu. My jsme dneska v situaci, že vlastně řada podniků robotizuje, ten nákup robotů je poměrně velký a to proto, že skutečně nahrazujeme výrobní sílu nebo pracovní sílu, která není na trhu k dispozici. To je pro Česko velmi specifické, nebo pro střední Evropu. No a jinak samozřejmě ta umělá inteligence je trošku něco jiného. My spojujeme robotiku s umělou inteligencí, protože ta vědní disciplína dává robotům inteligenci, umožňuje jim například odezírat, jak člověk montuje a z těch vypozorovaných videosekvencí se sami ti roboti mohou dneska učit, jak montovat stejnou součástku a na to je potřeba ta inteligence. Používáme ji na vyhodnocování dat, protože sbíráme z výroby odevšad data a algoritmy umělé inteligence umí z těch dat najít pravidla, zákonitosti, trendy, takže roboti a umělá inteligence k sobě patří, ale není to totéž. A s dovolením, když vám vstoupím do řeči a navážu na to, tak máme už technologie, které jsou využívány v praxi, technologie umělé inteligence, které by se sami učily? Samozřejmě, že jsou takové technologie, není jich zatím příliš mnoho, chtěli bychom, aby jich bylo více, ale vyhodnocují například data, predikují údržbu, kdy má nastat údržba, pokud se týká počítačového vidění, vnímání, tak tamto učení se používá ve velmi širokém rozsahu, například pozorovat stejnou osobu nebo sledovat nějaký objekt ve výrobním procesu, číst na něm čísla. Čili ta umělá inteligence se už dneska postupně prosazuje a myslím si, že právě ta druhá fáze průmyslové revoluce se bude odvíjet od míry nasazení algoritmu umělé inteligence v procesech, které jsou spojeny s výrobou nebo dopravou nebo s čímkoliv v našem životě. Paní Jaburková, jak je to v praxi, jak je to v biznisu? Ve kterých odvětvích a ve kterých oblastech už se dnes vyplatí používat roboty nebo umělou inteligenci? A kde jsou ty oblasti, kde to pořád ještě výhodné není a kde to v praxi zatím úplně nefunguje? No určitě se to vyplatí v datově intenzivních odvětvích, tam, kde máte velké množství dat, která zpracováváte, kde můžete hledat souvislosti finančnictví, pojišťovnictví, některý průmysl, protože ten generuje spoustu dat a vždycky musíte se dívat, jak ten podnik je daleko. Vlastně, když zavedete nějaké rysy umělé inteligence,
inteligence, neznamená to, že tomu podniku pomůžete. Není to tak jednoduché. Vy musíte změnit procesy, proškolit lidi a podívat se, jestli je to pro vás v tuto chvíli cenově výhodné. A řekla byste, že tedy více se zatím využívá ta robotizace, to, kdy roboti dělají nějakou manuální práci, nebo kde tu práci mají zadanou, anebo právě ty technologie umělé inteligence? No, ono se to dá dost těžko oddělit, ale to, když se podívám na třeba odvětví služeb, tak velká móda, a kde se hodně zavádí vlastně prvky umělé inteligence, jsou konverzační asistenti nebo takzvaní chatboti. A my jsme na svazu v souvislosti s nařízením ochraně osobních dat udělali takového zkušebního chatbota, který za měsíc odpověděl 4000 dotazů a pouze 200 dotazů vlastně jsme museli předat odborníkům. Takže vidíte vlastně, jakoby kde vlastně můžete používat tyto prvky, tam, kde máte vlastně nějaké opakované dotazy. Ale to funguje tak, že ten chatbot má naprogramovanou škálu těch dotazů, že to není tak, že by si vyhodnotil jakýkoliv dotaz, který by mě napadl, že pořád je tam ten lidský faktor. Zatím byl hloupoučký ještě, ano. V uvozovkách. Ano. Ono je někdy děsivé vidět ty rozhovory, kdy televizní moderátor dělá rozhovor třeba s robotkou a tam mu odpovídá plynule v interview. Pane Špidlo, když se vrátím k těm výsledkům té ankety a když tady drtivá většina 80 až 90% lidí, ať už tady v sále nebo na sociálních sítích odpověděla, že se neobává toho, že by je v práci nahradili roboti, tak ale jak se robotizace vlastně dnes už odráží na trh práce? Jak ho proměňuje, jak ho formuje? Tak v prvé řadě bych ještě se vrátil k výroku pana profesora Maříka. Tak, jak se zvyšuje produktivita práce, tak se snižuje celkový objem práce pro lidi. A to se odehrálo už od začátku 19. století. Prostě na začátku 19. století jste nemohli mít 20% lidí v důchodu, protože to nešlo. Nemohli jste mít školní vzdělání až do 26 let, protože nebylo možné tak velkou skupinu vyčlenit. Čili je zřejmé, že lidé přestanou být tak významní jako producenti, ale budou významní jako konzumenti a bude nutné pro ně hledat nějaký jiný typ práce a typ životního uplatnění, ale k tomu se ještě dostaneme. No pokud jde o robotizaci, tak to vidíte, vlastně už to také bylo řečeno, krok za krokem v dílčích činnostech se prosazují technologická řešení. Prosazují se v logistice, prosazují se každý z nás už, když chce získat informace o jízdním řádu, tak už se nikdy nikoho neptá, prostě sáhne na aplikace, čili roboti jsou už i aplikace, nemusíme si jenom představovat jako hmotný předmět, ale jsou vlastně soubor nějakých algoritmů. A dá se říct, začíná se měnit školství, protože se vytvářejí učící programy, kde můžete už vlastně velmi samostatně postupovat v rámci nějakého programu, čili ten proces už nastal. Probíhá poměrně rychle, bude probíhat velmi nerovnoměrně v různých oblastech, to je také zřejmé. A zdá se, že některé práce, které představují především intelektuální a fyzickou rutinu, budou nahrazeny poměrně rychle, počítá se v rocích. A i když to budou relativně malá procenta, tak to budou desítky až stovky tisíc lidí. A ty práce, které představují kombinaci intelektuálních rutin a fyzických rutin, tak ty se budou nahrazovat poměrně později. A pane Špidlo, omlouvám se, znamená to, že tedy rozvoj robotizace povede k tomu, že přestaneme být konkurenceschopní kvůli levné pracovní síle? Rozvoj robotizace, pokud ho nezachytíme, a my bohužel máme nastoupeno a našlápnuto k tomu, abychom ho nezachytili, protože jsme svým ekonomickým vývojem zachyceni, bych řekl, o jedno patro níže v tom celkovém rozdělení přidané v hodnoty v rámci hodnotového řetězce. Pokud to nezachytíme, tak levnou prací nedokážeme konkurovat. Bohumile Kartousi, předvídáme ten vývoj, který nás čeká. A jak české školství reaguje na robotizaci, automatizaci a rozvoj umělé inteligence už dnes?
Já bych ještě dovolil doplnit k předřečníkům. Všichni můžete v reálném čase sledovat rozvoj umělé inteligence, a to zejména prostřednictvím vlastně vašeho pohybu na internetu. Jo, nejvíce se to bude projevovat na práci algoritmů, vyhledávačů a sociálních sítí. Tam pravděpodobně ten pokrok můžete sledovat sami. To, že na mě blikají reklamy podle stránek, které navštěvují. To, že se vám zobrazují reklamy, s kterými jste schopni se identifikovat, to už je nějaký proces, že prostě kognitivního vyhodnocování dat, které u vás někdo shromažďuje. Takže vlastně tam to můžete podle mě sledovat úplně nejlépe a v podstatě každodenně a nepřetržitě. A k té otázce, já souhlasím s panem Špidlou, že my máme začný problém struktura ekonomiky. V prvé řadě ta nahrává tomu, že Česká republika bude ohrožena pravděpodobně automatizací více než jiné země. Existuje na to studie OECD, Employment Outlook 2017 z minulého roku, která ukazuje, že Česká republika a Slovenská republika asi z 45% budou ohroženy, jejich pracovní trhy budou ohroženy automatizací a robotizací. Ne, že všechna místa zaniknou, těch míst, která zaniknou, se predikuje asi 10 let v horizontu, 10% v horizontu 10 až 20 let. Ale velká část z nich bude modifikována nějakým způsobem. A co se týká školství, obávám se, abych tady trošku si dovolil polemizovat. Ano, mění se vzdělávání na základě technologických možností, které máme, se mění vzdělávání, určitě, zcela jednoznačně. A to dokonce tak, že velká část vzdělávání se přesouvá mimo školství. Ale ta změna ve školství, ta je velmi pomalá. Školství je společenský subsystém, který má tendenci spíše nějakým způsobem být rezistentní proti určitému typu změn. V českém školství je to doznačně patrné. Takže ta výzva je několikanásobná. Nejde jenom o ekonomiku, ale jde o to, abychom dokázali v rámci vzdělávání se přizpůsobit novým podmínkám, a o tom se vede skutečně velmi, velmi intenzivní diskuse, ale je pravda, že se špatně aplikují ta řešení. Paní Jaburková, jak je to v praxi v biznisu? Dá se říci, že ta poptávka biznisu je větší, než je rozvoj technologií, anebo to tak není a ty technologie, které by biznis potřeboval, tady máme a jsou i výhodné a naráží to na jiné překážky, třeba právní, etické, legislativní? Myslím, že to je soubor několika faktorů dohromady, těch faktorů, které jste vyjmenoval. Jednou z těch překážek je taky vlastně nedostatek pracovní síly, kvalifikované, která by vlastně s těmito systémy uměla pracovat. My máme nedostatek pracovních sil obecně velmi významný v České republice. Já ještě k tomu nahrazování práce roboty nebo umělou inteligencí. Naopak v České republice máme 300 tisíc neobsazených, zhruba 300 tisíc neobsazených pracovních míst. A v horizontu 10-15 let odejde zhruba 400 tisíc lidí z pracovního trhu díky vlastně stárnutí populace. V Německu je to kolem 3 milionů. Takže my i se díváme na vlastně tu robotizaci jako na něco, co může vyrovnat stárnutí populace. Určitě tady u nás v tom evropském prostoru. A jenom ještě příklad využití umělé inteligence. Všichni máte na svých iPhonech počasí aplikaci, tak ta vlastně, tam se vám data vlastně aktualizují každých několik minut. A když byly bouře Harvey a Irma ve Spojených státech, tak vlastně miliony konverzací vlastně byly tyto systémy schopny udělat a vlastně radit lidem, jak se mají evakuovat a odklonovat vlastně lety aerolinií. Takže to jsou vlastně pozitivní příklady, které vlastně využíváme i pro vlastně nějakou naši záchranu. A pak ještě jenom poslední, ano, že bych chtěla dodat, že to není o tom my versus umělá inteligence, ale umělá inteligence by nám měla pomoct se lépe rozhodovat. Takže je to nějaký podklad pro naše rozhodování, pro naše kroky, které chceme činit. A pane profesore Maříku, je ten vývoj technologií opravdu tak daleko, že dokáže vlastně uspokojit tu poptávku té praxe, biznisu a prostě toho, kde potřebujeme roboty, takže je tam máme, anebo opravdu ty technologie ještě tak daleko nejsou?
Tak ty technologie pokrývají podstatnou část těch dnešních požadavků. Některé požadavky jsou samozřejmě od těch podniků zatím nereálné. My se snažíme přesvědčit, co teda lze to umělou inteligencí a lze to hodně. Samozřejmě zavádění robotiky, umělé inteligence je investičně náročné. To bych řekl, je ta největší překážka u nás. Ale návratnost je velmi rychlá, čili myslím si, že podniky to chápou, berou si půjčky, úvěry a s rychlou návratností. Jinak myslím si, že naše třeba vysoké školy nebo ústavy Akademie věd mají co nabídnout té praxi. Myslím, že na tom nejsme vůbec špatně. Například Francie se teď vyhlásila pětiletku umělé inteligence, sám prezident Macron podporuje osobně rozvoj umělé inteligence a vybral si 8 ústavů na světě, z nich jeden je prostě náš ústav ČVUT, čili nejsme na tom špatně. Hovoříme-li o chatbotech, tak chatbot český se umístil druhý v celosvětové soutěži loni velmi příjemnou přátelskou konverzací. Čili máme co nabídnout, ale postupně ten průmysl přesvědčujeme, ukazujeme jim cestu, jak to využívat. Oni totiž jsou tam mnohdy pod vlivem takových sci-fi filmů, představují si, že se objeví nějaká mystická myšlenka nebo nějaká prostě bytost, která jim najednou všechno zautomatizuje. Tak to není. Je to těžká práce, vyžaduje inženýrský přístup a musíme to dělat postupně. Říká pro tuto chvíli profesor Vladimír Mařík. Z Horáckého divadla v Jihlavě z Mezinárodního festivalu dokumentárních filmů vysíláme veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus. Já se poprvé vydávám mezi publikum a ptám se, jestli někdo tady z diváků v Horáckém divadle v Jihlavě se chce zapojit a chce se třeba vyjádřit k tomu, jestli se bojí toho, že bude v práci nahrazen roboty. Tak je někdo takový tady v sále. Vždy je nejtěžší ten první dotaz, ale pevně věřím, že se zapojí i publikum veřejné debaty Plusu. A já jsem věděl, že to přijde hned v první řadě. Hezký dobrý večer. Prosím vás, definujte mi to slovo robot vůbec, protože ta hranice mně přijde, že je taková, jak bych to řekla, klouzavá. Křehká, no, možná. Ano. Děkuji, kde je hranice? Já možná rovnou poprosím pana profesora Maříka, jestli by mohl definovat slovo robot. Robot je elektromechanické zařízení, které vykonává nějakou práci a vykazuje přitom prvky umělé inteligence. Čili robot, který by něco hledal na webu, tak ten se nazývá buď to softbot, nebo je to nějaký chatbot, ale robot musí fyzicky ovlivňovat svět, měnit něco ve fyzické výrobním procesu, v dopravě, kdekoliv. Čili je to zařízení s umělou inteligencí. Děkuji, pane profesore, za odpověď, děkuji za dotaz. Máme další dotaz v publiku v Horáckém divadle v Jihlavě. Pokud zatím dotaz není, tak já bych poprosil, jestli by se mohli přihlásit ti, kteří odpověděli v té anketní otázce, že se bojí toho, že budou nahrazeni v práci roboti. Kteří z vás to byli? Prosím, přihlašte se. Bylo vás 13%, tak musí tady být zatím pro posluchače na rozhlasových vlnách. Nikdo se k tomu nechce přihlásit, že se bojí toho, že bude nahrazen v práci robotem. Oni byli ujištěni, že to tak nebude, tak se možná změnili. Tak změnil někdo názor? Je tady někdo takový, kdo se bál toho, že bude nahrazen v práci robotem a teď po té, co si vyslechl první část naší diskuze, tak už si to nemyslí? Je tady někdo takový, kdo změnil názor? Já se zeptám, zvolím madam tady ve třetí řadě, jestli vy se bojíte, že budete nahrazena robotem ve vaší práci. Já jsem teda v té anketě hlasovala pouze na Twitteru, takže jsem se teďka nevyjadřovala. A na Twitteru jste hlasovala jak? Že se nebojím. A proč se nebojíte? Protože se snažím dělat práci, která je víc tvořivá. Ale trošku se bojím teda, jestli můžu trošku navázat, co říkal tady pan Kartous, tak trošku se bojím o práci mých dětí, protože, jak jsme už slyšeli, tak to školství docela zaostává. A já mám 3 děti, všechny jsou ve škole a zatím jsou vedeny spíš k tomu, byli schopni zvládat mechanické věci, jsou za to chváleny, jsou k tomu vedeny. A vlastně jakoby vzdělávání k nějaké informatice je specifické pouze v rámci jednoho předmětu. A myslím si, že v jiných zemích to už zvládají přirozeně v rámci i ostatních předmětů. A ty děti umí v jiných zemích tak nějak přirozeně myslet algoritmicky, což české děti se jako neučí a učí se to až potom speciálně jako informatici, což si myslím, že je docela škoda, že
děti jsou šikovné a zvládaly by takové úkoly už třeba od prvního stupně základní školy. Moc pěkně děkuji za vaše zapojení se do diskuze a rovnou poprosím Bohumila Kartouze, jestli by mohl navázat na to, jestli když se bavíme o školství a o vzdělávání směrem právě k robotizaci a k novým technologiím, tak jestli nemáme na mysli primárně vysoké školy, ale jestli ten problém není vlastně hlubší, jestli bychom se neměli bavit už od té výuky vlastně od prvních tříd. Jak to je v současné době v Česku? Já předpokládám, že máte děti na vysoké škole, že jste mluvila o nějakém nižším stupni školského systému. Ano, na základní škole. Na základní. Je to přesně tak. Já bych dokonce neviděl ani problém jako třeba ve zvládání, řekněme rutinním zvládání nebo ovládání digitálního světa jako takového. Ono to pod tím informatickým myšlením se skrývá řada, řekněme, dost odlišných přístupů a dost odlišných konceptů, které v nich se děti mohou vzdělávat. Já ten větší problém vidím v tom, se podívám, jak bylo školství konstruováno, k čemu bylo konstruováno, v jaké době. Protože ten model školství jako takového, který pochází, řekněme, z doby nějaké poosvícenské a byl v podstatě postaven většinou nikoli v demokratických a nikoli v technologicky rozvinutých zemích, ale také už tady padlo, že řekněme, v agrárně založených a spíše absolutisticky řízených společnostech, no tak samozřejmě předpokládal, že ten člověk, který projde školstvím, tak krom toho, že se naučí nějaké základní gramotnosti, no tak si osvojí něco, čemu se říká skryté kurikulum. A to skryté kurikulum je nějaký hodnotový systém řekněme, pochopení své vlastní role v té dané společnosti. No a to vedlo k tomu, že to mají být nějaké jednotky, které mají naplňovat postupující průmyslové éře, řekněme tu práci, o které se tady bavíme, že by z velké části mohla být převzata roboty, algoritmy, respektive ono už se to děje. Že? Prostě teď je jenom otázka toho, rychlosti toho vývoje. A tam vidím velký problém. Já vidím velký problém v tom, že vzdělávání jako takové musí změnit totálně paradigma. A nemůžeme nadále očekávat, že se uplatní v budoucí společnosti, ekonomice lidé, kteří budou vedeni tímto způsobem. Vidím tam nepochybně určité tendence, aby té změně došlo, které jsou iniciovány zejména ze strany rodičů. A teď řekněme rodičů, kteří si lépe uvědomují tu skutečnost a tu probíhající změnu a požadují po vzdělávání, aby děti byly lépe připraveny na, řekněme, na to, co můžeme definovat pouze v podstatě jako změnu, jako trvalou změnu a velmi rychlou změnu. No a tam vidím jako nutnost k tomu, aby české školství se více přizpůsobilo požadavkům. A tam vidím velký problém v tom, že vlastně se těch rodičů, kteří takhle přemýšlí, tak se jich nikdo vlastně moc neptá a ten systém s určitou velkou mírou setrvačnosti pokračuje v tom, co jsem tady definoval jako jeho historický základ. Říká na vlnách Českého rozhlasu Plus Bohumil Kartous. V rámci veřejné debaty živě vysílané z Horáckého divadla v Jihlavě se přesouváme ke druhému bloku. Jehož otázka zní, osvobodí nás roboti od nudné práce? Veřejná debata Českého rozhlasu Plus. A než to téma rozebereme dál, tak vás poprosím jenom opravdu o odpověď ano, ne, čistě subjektivně na první dobrou. Pokud se vás zeptám, jestli nás a vás osvobodí roboti od nudné práce, tak ano nebo ne, pane profesore Maříku? Ano. Paní Jaburková? Ano. Pan Špidla? Ano. A pan Kartous? Z části. Tak to je takové 3-1-0, pokud bych to měl nějak identifikovat a nějak charakterizovat. Mám tady i výsledky ankety na sociálních sítích a výsledky hlasování lidí tady v sále v Horáckém divadle v Jihlavě. Tam ty odpovědi nejsou tak jednoznačné. Vy jste se poměrně shodli, vy hosté, kteří s námi diskutujete v rámci veřejné debaty Plusu. Odpovědi na Facebooku a na Twitteru jsou prakticky totožné. 59, respektive 60% lidí si myslí, že ano, že nás osvobodí roboti od nudné práce. A 59% lidí tady v sále v Horáckém divadle v Jihlavě si také myslí, že ano. Takže ten poměr je, dejme tomu, 6-4, ať už na sociálních sítích nebo tady v sále. No a my jsme se vlastně ptali na stejnou otázku i vědce, který má na starosti výzkum umělé inteligence ve společnosti Facebook a jeho odpověď právě teď uslyšíte. Tomáš Mikolov. Pokud jde o lidskou inteligenci, tak toto v nejbližších 10 či 20 letech velmi pravděpodobně zautomatizovat nedokážeme a tady bych se určitě nebál o to, aby nás roboti nahradili. I kdyby se to stalo, tak by to vlastně znamenalo jenom zbohatnutí společnosti. Znamenalo by to, že bychom všichni jako lidé ve společnosti měli mnohem více času na to, abychom se mohli věnovat zajímavějším cílům.
inteligence. Pane profesore Maříku, když jste tady odpověděl, že ano, že nás roboti osvobodí od nudné práce, tak co to vlastně vůbec znamená? Jaká ta práce je nudná, kterou by nám mohli pomoci dělat roboti? No, ta nudná práce je ta, která se stále opakuje, monotónní, s fyzickou námahou. Já jsem měl možnost navštívit takovou automatizovanou, plně automatizovanou továrnu v Amberku a tam to bylo jasně vidět. Dělníci, kteří tam dříve stáli u strojů a 8 hodin pracovali, pracují v 6-hodinových směnách, zvýšili svoji produktivitu 7x, a zůstali tam všichni, jenom kolem těch strojů pohodlně chodí, sem tam si přečtou něco na internetu, když zabliká světlo, přinesou náhradní třeba součástky. Čili jejich práce se naprosto změnila od nudné monotónní 8-hodinové směny. Mají relativně pohodlný, volný 6-hodinový úvazek, kde si čtou, chvíli se dívají na internet a odcházejí z práce odpočinuti. A to je to, co vlastně chceme při současném zvýšení produktivity práce. Pane Špidlo, znamená to automaticky, že robotizace a rozvoj nových technologií zvyšuje produktivitu práce? Můžeme to opravdu takto chápat a takto koncipovat? Tak v řadě případů ano, v řadě případů ne, protože je nutné si uvědomit, že robotizace a přechod na umělou inteligenci je naprosto zásadní změna, která vlastně v dějinách přírody neexistovala, protože po celé dějiny přírody je nějaký typ inteligence spojen s biologickým substrátem, to znamená nástup nové umělé inteligence se rovná vzniku života. Bude to mít taky tak prostě dalekosáhlý důsledky. A je to tedy kombinace technologického a společenského přístupu. A v okamžiku, kdy hodnotíte tyto přechody, tak zaznamenáte spoustu případů, kdy byla nasazena moderní technologie do společensky neobratně zorganizované situace a vlastně produktivita nestoupla, mnohdy i klesla. Takže není to předem dáno, ale ta tendence postupovat v produktivitě výše, ta je imanentní, ta se bude postupně rozvíjet. Říká Vladimír Špidla, paní Jaburková, funguje to v biznisu tak, že firmy vlastně nahrazují lidskou práci roboty opravdu v těch manuálních pracech nebo těch pracech, kde je nějaká opakovaná činnost, ale že pořád kreativní rozhodnutí nebo obecně rozhodnutí jako taková dělají lidé a že i pro firmy je to stále výhodnější, že tyto činnosti nejsou nahrazeny. Jak říkal profesor Mařík, v nebezpečných provozech, v těžkých provozech roboti nahrazují práce, nebo je ta tendence. Nicméně, abych se trošku odklonila od toho, že nahrazují práci. Podobně jako internet změnil způsob, jakým pracujeme každý den, podobně změní umělá inteligence to, jak my pracujeme. Když se podívám na práci manažera, 54% je nějaká administrativa, administrativní činnosti. 7% pracujete s lidmi, já nevím, nějakých 10% jsou nějaká strategická rozhodnutí, nějaké inovativní postupy a ostatní je řešení problémů. Čili takže, pardon, i v té manažerské práci třeba tu administrativu ti roboti můžou doplnit nebo pomoci, ale nemusí tak, to jako nutně znamenat to, že nahradí manažera. Chápu nemusí to správně. Tam sedět robot Emil, ale vlastně využíváte nástroje umělé inteligence, nějaké prediktivní a tak dále, které vám pomohou ve vzdělávání nebo reportingu, organizování služebních cest. To všechno vlastně, takže ta práce se změní. Možná, že důležitější ještě vzkaz je, než že nás nahradí roboti, takže každé zaměstnání se vlastně změní podobně, jako se změnilo využitím prostě internetu, e-mailu a všech těch technologií. A na to my se musíme připravit. A paralela s průmyslovou revolucí, tam vlastně jsme, když jste zrušili nevolnictví, uvolnili jste spousta pracovních sil, která se přestěhovala do měst, zavedla se nějaká výuka. Podobně vlastně my se musíme připravit, ale tím, že nemáme tu pracovní sílu, kterou bychom zbavili nevolnictví, ale musíme vlastně přeškolovat ty lidi, kteří už v tom procesu jsou. A to jsou významné úkoly a možná, že se k tomu ještě dostaneme. Bez zesporu, pane Špidlo, zajímá mě, kam se ti lidé budou přesouvat, která vlastně místa mohou díky robotizaci a novým technologiím vznikat? To je zase
poměrně komplikované a nedá se to říct úplně jednoduše, ale v zásadě se dá říct, že budou mizet ta místa, která mají vysoký podíl intelektuální nebo fyzické rutiny. Jo. Budou to místa, která jsou, řekněme, středně kvalifikovaná, protože se ukazuje, že ty nejnižší kvalifikace přinášejí tak malou přidanou hodnotu, že se nevyplatí je robotizovat, a zase ty vysoké kvalifikace jsou tak komplikované, že to ještě je těžké. No a které profese právě mohou vzniknout díky tak tomu? Jeden z druhů profesí nepochybně, které se budou rozvíjet, protože je třeba se podívat na to, že práce je nejenom komodita, kterou prodáváme na trhu, ale je to taky vztah mezi lidmi. To znamená, existují například pečovatelské profese, které v současné době jsou těžce už podfinancované a mají nedostatečný počet pracovních míst. A svého času, vy jste mě citoval jako komisaře, tak jsem vypočítal, že počet nových celých úvazků, které se v Evropě vyvine v důsledku stárnutí demografického, bude přibližně v rozsahu pracovní síly Německa. Jo? Čili máte na mysli práci v sociálních službách, péči o nemocné nebo péči o seniory? V práci s lidmi, práci s dětmi. Další možnost, kde je pochopitelně je prostor, je rozvoj, je ve školství, protože v současné době opět není dostatek perkvalifikovaného personálu k tomu, aby zvládl tu úlohu, která bude existovat. Omlouvám se, že vám vstupuji do řeči. Chceme to? Chceme, aby tuto vlastně lidskou činnost vykonávali nějací roboti, když to zjednoduším? Nebude to tak, že nám ve finále bude chybět ten lidský kontakt a že ten problém té chybějící pracovní síly se ani tímto nevyřeší? Znovu říkám, že prostě práce je současně vztah mezi lidmi. A já mám zase zkušenost dílčí z Japonska, kde Japonsko velmi stárne a je současně velmi xenofobní, takže nechtějí žádné imigranty. A pokoušeli se rozvíjet systém androidů. Ale dlužno říct, že japonští stařečci je nechtějí. Chtějí raději tu filipínskou pečovatelku. Říká Vladimír Špidla. Myslím si, že i v pečovatelských pracech celou řadu prací, které jsou těžké, lze robotizovat, lze poskytnout lidem, kteří potřebují péči, nějaké dílčí podpory, to ano, ale ten základní význam, který má vlastně vztah mezi lidmi s vyššími city, ten se prostě nahradit nedá. Pane profesore Maříku, my máme počítače, které dokáží vlastně napsat třeba sportovní reportáž nebo vydat zprávu. Teď jsme byli svědky toho, že ČTK v průběhu volebního zpravodajství informovala prostřednictvím právě počítači psaných zpráv. Máme roboty, kteří vlastně jsou schopni nakreslit obraz. Máme počítač, který porazil člověka v té hře Go, což je velmi náročná činnost. Znamená to, že roboti vlastně umí a budou umět stále více přemýšlet, anebo celý ten vývoj je založen na tom, co do toho robota nebo do toho počítače my jako lidé naprogramujeme? Zatím jsme bohužel ve stádiu, že robot umí jenom to, co tam dopředu naprogramujeme. Čili když budeme mít program, který navenek vytváří představu, že robot je velmi chytrý, dokonce, že má emoce, tak je to všechno jenom tím programem, který máme vevnitř. My stále čekáme na tu chvíli a dohadujeme se, kdy přijde. Kdy ten robot vlastně začne vlastně sám přicházet s tou invencí, s tou inovací, s tou kreativitou. A pardon, proč jste řekl bohužel? Vás to neděsí? Mě to děsí. No já se domnívám, že směřujeme a chceme přeci, aby i kus té kreativní činnosti za nás třeba robot udělal v budoucnu. Ale nechceme, aby převzal nad námi moc. Čili naším úkolem je nepustit ho k tomu, aby mohl převzít moc, například kontrolou energetických zdrojů nebo dalšími omezeními. Ale proč bychom jednou nechtěli také kreativní činnost mít trošinku zautomatizovanou nebo se spolehli na to, že ten robot něco ještě vymyslí nového, na co jsme nepřišli? Bohumil Kartou souhlasně přikyvoval hlavou. Chcete něco doplnit? Já tady mám několik poznámek. Jednak k tomu uspokojování těch základních lidských potřeb, jedna z největších, nejmocnějších investic směřuje do vývoje sexbotů. Třeba. To je něco, kam skutečně směří velké peníze a od toho se dá odvozovat, že pravděpodobně ten vývoj tam skutečně půjde rychle dopředu. Jenom když tady byla řeč třeba o těch pečovatelských službách a podobně, o něčem, co je nám velmi blízké,
a co je vlastně lidské, v podstatě věci samotné. To, co říkal pan profesor, ty odhady, kdy přijde ten okamžik singularity, že, jak se říká, tak ty jsou odhadovány někdy jak na polovinu tohohle století, pokud se nepletu. 2048 nebo tak nějak. Reakce Vladimíra Maříka? Ty byly odhadovány panem Kurzweilem v roce 2005 na rok 2045. V roce 2016 už to posunul na rok 2085 a poslední jeho výroky, že v tomto století to nepřijde. Čili se nám to stále vzdaluje. Stále se nám nůžky rozvírají a to proto, že zjišťujeme, proč ten stroj nemůže být dostatečně kreativní. A jenom pardon, využiju toho, omlouvám se, Bohumile, že vám teď na chvilku odeberu slovo, ale pane profesore, je to tady tak, že čím více toho o těch technologiích víme, tím více víme, kolik toho nevíme? Tak by se to dalo i říci. My v podstatě dneska dospíváme k závěru spolu s lékaři a neurofyziology, že křemík nebo neživá hmota anorganická těžko někdy přistoupí k té kreativitě, že je potřeba, aby do toho vstoupilo kus organické hmoty, která je schopná adaptace, která je schopná reprodukce, to znamená dva třeba jedinci, dva roboti, vytvoří robota, který si přinese nejlepší vlastnosti svých rodičů. A to zatím v křemíku neumíme a domníváme se, že asi k tomu nikdy nedojde. Čili perspektiva je umělá organická hmota, která bude umět se adaptovat, přizpůsobovat, bude se postupně adaptacemi měnit a bude se měnit i nosič informace. Ale to je zatím opravdu hudba budoucnosti. A tady si musíme chvíli počkat a možná je to dobře. Pane Kartusi, vracím se k vám a s dovolením tady se ještě vrátím k tomu, které činnosti vlastně mohou vzniknout díky rozvoji technologií. Řada už věcí tady padla. Já se domnívám, takhle, ta křivka přesunu nějaké ekonomické činnosti jednoznačně jde, napřed to bylo od zemědělství do průmyslu a pak od průmyslu ke službám a o tom, jaké služby by to měly být, to znamená práce s lidmi, jakákoliv práce s lidmi, která může být na základě, řekněme, vyšší ekonomické produktivity uspokojována tím, pokud dojde k tomu, že budeme dobře redistribuovat prostředky, tak může být zároveň zaplacena jako práce. Pokud se podíváme ještě na to, co vlastně, v čem nám to ulehčí život, tak ono to můžou být částečně věci, jako jsou self-driving cars, že to je zase další oblast, do které... Samořiditelná auta, nebo dopravní prostředky. Pardon, samořiditelná auta, která vlastně nám umožní pravděpodobně ten čas, který teď trávíme řízením aut, trávit úplně jinak. Pak to třeba může být řízení našich domovů. Internet věcí umožní pravděpodobně to, že nastavování různých parametrů a hlídání různých věcí v našem domově bude vlastně do značné míry zvládat nějaká pokročilá forma umělá inteligence a takové projekty už existují. Dneska už si můžete objednat to, že máte ten domov v podstatě jakože vlastně řízen nějakou zprostředkující nějakým kognitivním systémem. A co se týká těch činností, které pravděpodobně přijdou, možná nám, já bych to řekl takhle, paní Jaburková vlastně poukazovala na toho manažera. Tohle je naše vlastně kancelář, to už používáme. Jo, no, my už v tom jsme. Pro rozhlasové posluchače Bohumil Kartus ukazuje svůj chytrý telefon. Přesně tak, ukazuju mobil. Já vzhledem k tomu, že nemám sekretářku, nemám žádnou asistentku ani asistenta, sekretáře, tak používám tohle v podstatě jako svůj organizátor a on do značné míry mi usnadňuje spoustu věcí a dneska už mi propisuje schůzky do mých zpráv a podobně, takže tam je evidentní, že vlastně nám to zvýší nějak kapacitu. No ale pardon, ale ten mobilní telefon je vaším nějakým pomocníkem, to není tak, že by vám rozhodoval váš telefon o tom, co máte dělat, nebo kam máte jít, nebo že by za vás dělal nějakou kreativní činnost? No, on to za mě nedělá, on, jak říkám, on mi zvyšuje míru kapacity, já můžu věnovat něčemu jinému. Já můžu být řeknu to takhle, kdybych ho neměl, tak musím shánět informace, musím za těmi lidmi chodit, musím trávit spoustu času tím, že budu telefonovat dnes. Ty informace mám v podstatě konstantně přístupné a když trošku umím se pohybovat v digitálním světě, tak mi to umožňuje, abych zároveň byl někde jinde a tu kapacitu čili to vede k větší efektivitě. No určitě, samozřejmě. Paní Jaburková, vy jste chtěla doplnit? Jenom, že právě jsem chtěla doplnit, že to není o tom, že za nás budou rozhodovat. My máme zatím přístup k 20% nějakým podnikovým datům. Pomocí nástrojů umělé inteligence budeme schopni 100% třeba ty informace, které jsou v těch datech ukryté, vytěžit. A to nám má pomoc v lepším rozhodování. A nebude to tak, že ten systém mi něco doporučí a já se nebudu ptát, co jsi mi doporučil a vemu to jako rozhodnutí. Naopak, ty systémy musí být
tak transparentní, že já musím vědět, na základě jakých dat došel k tomu doporučení, jaké jsou jiné alternativy, proč byla vybraná právě tato. A to jsou vlastně, zase možná se přesouvám k té poslední části naší diskuze, jak vytvořit ten správný rámec, ve kterém vlastně systémy umělé inteligence, robotické systémy budou fungovat. Takže to není o tom, že za nás někdo rozhoduje, je to tak, že to využíváme pro kvalitnější naše rozhodování a naši práci. Pane Špidlo, vás neděsí třeba to, že za nás počítač už dokáže napsat novinový článek nebo sportovní reportáž, že dokáže počítač vlastně online přenášet třeba sportovní dění? Tak samozřejmě to mě tolik neděsí. Mě spíš děsí, že za tím počítačem je nějaký člověk, který tím článkem chtěl docílit, abych si něco myslel. Jo? Čili to je ten problém. I u sportovní reportáže, abych například dával přednost určitému sportu a poté si koupil odpovídající boty nebo nějaký dres nebo něco jiného. Čili si myslíte, že i tato robotizace vede prostě k nějakým ekonomickým zájmům někoho, kdo je v pozadí? Nejenom k ekonomickým, ale i k politickým zájmům. Prostě ta schopnost koncentrovat data, využívat velká data, získávat kontrolu, má samozřejmě svůj mocenský aspekt. A ty země, které nezvládnou tuto schopnost jít touto cestou, tak se mocensky dostanou do podřízené pozice. A co znamená mocensky podřízená pozice, to ukazují celé dějiny. Takže mě to neděsí samo o sobě, ale děsí mě to, že to je signál, že existuje nástroj, který se dá využít s velkou efektivitou k určitému účelu. Omlouvám se, Vladimír Špidla, paní Jaburková, vy jste nesouhlasila s tím, o čem mluvil pan Špidla? Je to vždycky, když nastoupí nové technologie, skrývají v sobě prostě nějaké pozitivní stránky a nějaká velká nebezpečí. My jsme viděli, že samozřejmě využití profilování, manipulace, viděli jsme to v praxi u několika voleb a podobně. Myslím ale, že teď nastává ta chvíle a už se na tom pracuje, jak tyto problémy ošetřit, jak je snížit tato rizika. Ale jenom k vám, právě pane redaktore, jsem chtěla říct, že jestli vám nebude vyhovovat, když vlastně to, že se stala nějaká událost, vám vyskočí, prostě budete to mít napsáno a vy se budete moci věnovat investigativní žurnalistice, kvalitní. Nebude to skvělé? Čili jinými slovy, nejsem tady potřeba. Právě naopak, jste tady potřeba. Ale zase se vracíte k tomu, že i třeba právě v novinařině nebo u těch sportovních reportáží to může vést k větší efektivitě a k tomu, že se můžeme věnovat jiným činnostem. Chápu to správně. Zkvalitnění vaší práce, nějaké přidané hodnoty od toho, že se něco stalo, vy řeknete, proč se to stalo, vy zkoumáte, dáte nám nějaké alternativy, nějaké vysvětlení, odkryjete nějaké pozadí. Pane profesore Maříku, bude to fungovat tak, že u té kreativity právě počítače nebo roboti budou schopny přicházet vlastně s originálními řešeními, jak to vidíme třeba v umění, kdy umělci jdou mnohdy proti proudu nebo boří to, co už tady bylo vytvořeno a snaží se nabízet nějaké alternativy. Umí toto nebo budou toto umět roboti? No, nebo systémy s umělou inteligencí. Ano. O to nám jde, aby nám ty systémy navrhovaly zajímavé kreativní řešení, z nich si ale člověk vybere. Ten člověk by stále měl zůstat jako jakýsi řídící kritický element, který provede nakonec to rozhodnutí. A já si myslím, že dneska už ty stroje nám nabízejí různé varianty a z nich si můžeme vybírat. Chceme, aby byly ty varianty ještě lepší. No a nepovede to k tomu, že my budeme dělat stále méně a méně těch rozhodnutí a méně kreativních činností? No, já si myslím, že my budeme dělat čím dál tím rozhodnutí na vyšší úrovni a kvalifikovanější. O to nám jde a budeme mít dostatečné podklady od těch strojů. Ty stroje nám navrhnou řešení a dokážou nám i vysvětlit, proč ho navrhli, kde je ta výhoda, kde je nevýhoda. Čili člověk si bude moci potom vybírat daleko kvalifikovaněji a vlastně je to svým způsobem automatizace přípravy
kreativní činnosti s naším konečným rozhodem. Jsme na to připraveni, když se rodíme jako jedinci bez nějakých informací a ty si teprve osvojujeme v průběhu našeho dospívání? Víte, já si myslím, v tom by měla být úloha té školy. My bychom měli se více v té škole věnovat výuce kritického myšlení. My dneska dostáváme spoustu informací od libovolných systémů, ale měli bychom sami nenechat se ovlivnit, ale vybírat to řešení, které svojí úvahou považujeme za nejlepší. Čili člověk se bude muset k té rozhodovací činnosti také trochu připravovat a také trochu kvalifikovat. Když s Bohumilem Kartou jsem teď navážu na to, o čem mluvil jak pan Mařík, tak paní Jaburková, tak nepovede to celé k tomu, že to bude vlastně degradovat naše vzdělávání, že zlenivíme? Naopak, jinak té investigaci, já myslím, že tu investigaci provádíte právě tím, že kladete ty dobré otázky právě třeba i na prknech Horáckého divadla, to je vlastně investigace sama o sobě. Ale zpět té otázce, tak pan profesor Mařík k tomu vlastně dospěl ve své odpovědi. Já to nevidím jako degradaci. Já vidím skutečně jako problém, že musíme změnit přístup ke vzdělávání a výchově samotné. Já tady mám poznámku v tom, že my třeba nebudeme, naše intelektuální činnost nebude tak jednoduše nahraditelná kreativní činnost, ale bude ovlivněná, to už tady několikrát padlo. My se musíme naučit v tom novém světě, v té nové dimenzi, která se otevřela, a digitální svět je nová dimenze, ve které jsme v podstatě dnes už permanentně přítomni, jako je to vlastně nová dimenze naší existence jako lidských bytostí, tak my se musíme naučit ji obývat. A často se to skloňuje pod termínem kritické myšlení, což je jakýsi jako konglomerát nového přístupu k přijímání informací, vyhodnocování a schopnosti s nimi nakládat. To, že se to musíme naučit a to, že jsme v nějaké fázi, kdy se to evidentně příliš nedaří a kdy je možné právě tím vlivem toho, co si myslíme, tím, že jsme i v tom digitálním prostoru uzavíráni do takzvaných echo chambers, to znamená, že jak se češtině se ujalo, udělala tam bublina, jo, a kde se nám vlastně rezonují v podstatě určité postoje, do kterých mimochodem lze injektovat velmi chirurgicky, že prostě v nějakých dávkách to, co si máme myslet, no to se děje na základě toho evidentně, pravděpodobně byly ovlivněny různé volby politické, ať už to byly prezident ve Spojených státech, to byl Brexit, jo, tam se ukazuje, že no to by právě vlastně, jenom, pardon, znamenalo, že nejsme už schopni těch rozhodování na té vyšší úrovni. No, my jich nejsme schopni pravděpodobně, protože část z populace stále uvažuje, a teď to řeknu možná trošku hloupě, analogově. No, prostě zvyklí na to, že informace procházejí nějakým sítem, při určité míře kontrole informací samozřejmě propustíte do toho veřejného prostoru pouze něco, to neznamená, že nemůžete ovlivňovat, na to měl Chomsky s Hermanem pěknou knihu v 80. letech, ale tady určitá míra kontroly informací. Nyní v tom prostoru, ve kterém se pohybujeme, vlastně přicházíme do rizika, že informace, se kterými jsme konfrontováni, musíme sami vyhodnocovat, aniž by předtím došlo, že řekněme, k nějaké míře ověření a objektivizace. Takže my se musíme naučit v takovém prostoru žít a to je samozřejmě úkol školy, respektive v tomhle okamžiku ne školy, ale rodičů. Protože já to vidím, já mám malé děti, respektive jejich věkový rozdíl je velký, jedno má mladší syn má 3 a starší 15. Na tom 15-letém, se kterým vedu nějakou intenzivní komunikaci a se kterým se snažím nějakým způsobem jako ho vychovávat, tak vidím, že je nutné tyhle prvky kritického uvažování a rozlišování, jemnějšího rozlišování už aplikovat informací, je na tom mladší aplikovat dítěti. Na běžný, čili by to mělo začínat už v rodině činnostech. A samozřejmě ve škole být podpořeno. My od té školy to bohužel teď nemůžeme očekávat. A já jsem, protože to ani nepoptáváme. No, my to po ní nepoptáváme a ta setrvačnost vede k tomu, že děti nejsou ve školách připravovány na to, aby dokázali tu novou dimenzi naší existence říká dostatečně Bohumil obývat. Kartous, ano, pane Špidlo, prosím ještě vás o reakci, jestli jsme jako společnost připraveni na to, abychom dělali ta rozhodnutí vyššího řádu, nebo ta kvalifikovanější, náročnější rozhodnutí. Na to samozřejmě nejsme připraveni, protože to, ten proces vyžaduje opravdu civilizační změnu a k té nedochází a dostatečně rychle, takže na to připraveni nejsme, ale jsou na to připraveni někteří mezi námi, kteří jsou taky připraveni k tomu, aby tu technologii účelně využili. Takže to je velká cesta. Ale jenom bych chtěl jednu poznámku. Ukazuje se, že rozhodující pro české dítě, aby se uplatnilo úspěšně ve vzdělávacím systému, je lidský kapitál jeho rodiny. To znamená, náš školský systém selhává v tom, že není schopen
vyrovnat rozdíly v lidském kapitálu rodin na odpovídající základní úroveň, která právě všem lidem umožní, aby z říše nutnosti, jak říkal Bedřich Engels, vstoupila do říše svobody. Říká Vladimír Špidla, obracím se na publikum v Horáckém divadle v Jihlavě. Máme tady dotaz z publika. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Jestli můžu říct jenom poznámku k tomu školství. Myslím si, že ta situace je poněkud složitější, že se ty nůžky rozvírají úplně jinak. Na jedné straně bychom potřebovali digitálně nebo respektive racionálně myslící studenty, kteří umějí se rozhodovat, tak jak o tom mluvíte. Ale na druhé straně předtím proběhla tady diskuze o tom, jestli nenahradí jaksi technika digitální umělá inteligence člověka a v čem je vlastně nenahraditelný. Ale on je nenahraditelný někde jinde. On je nenahraditelný v citové inteligenci, v sociálních vztazích. A já se obávám, že prostě bychom mohli zvenčko vylít dítě, že bychom mohli najednou mít obrovský příklon k racionální inteligenci, k predikaci ano, ne. A je to, vidíme to i na generaci počítačových expertů, že určitým způsobem z našeho hlediska uměleckého nebo z hlediska sociálního mají veliké problémy a jsou vlastně do jisté míry okouzeni o mnoho a neumí se rozhodovat v některých situacích, kde se nedá predikovat ano, ne. Když se mluví o kreativitě, tady bych velmi rozlišoval, jestli je to kreativita technologická a technicistní, kde je správné rozhodnutí jet vpravo nebo vlevo, anebo zde je to kreativita, která skutečně pramení z citových podnětů, sociálních vazeb a která dokonce vlastně pracuje s jistou nepravděpodobností nebo nevýhodností, která může být výhodná, anebo naopak citově daleko hodnotnější než ta správná racionální. Moc pěkně děkuji za váš názor, za váš příspěvek do diskuze. Poprosím pana profesora Maříka, jestli by mohl reagovat na to, co zaznělo, jestli opravdu rozvoj technologií nepovede k nižší i citové inteligenci. No, já samozřejmě ty věci vidím z té technické stránky, ale souhlasím s vámi, že ta stránka emocionální nebo ta emoční inteligence se musí rozvíjet ruku v ruce. V Japonsku pan premiér Špidla o tom hovořil, tomu věnují mimořádnou pozornost. Tam většina výzkumu financovaného státem směřuje právě k těm robotům, kteří se snaží vlastně pomoci s těmi emočními vztahy, zejména v tom problému japonským těch singles. A ten pokrok je tam poměrně malý, bohužel zatím není velký pokrok v této oblasti. Čekáme to až u těch robotů s tou organickou hmotou. Paní Jaburková, není to tak, že firmy se rozhodují čistě podle financí a že berou ta rozhodnutí, která jsou pro ně finančně, ekonomicky výhodnější a že právě to, o čem mluvil pán v publiku, tedy nějaká absence, dejme tomu i citové inteligence, nás prostě jednoduše v budoucnu čeká? Ne, já právě chci hrozně pochválit pána v publiku, že to krásně popsal, on vlastně popsal kurikulum, dovednosti, které vlastně my potřebujeme. To je přesně jedna z věcí, na který ten systém školský musí reagovat. A my jako zaměstnavatelé už dneska tyto měkké dovednosti potřebujeme. Do zadních řad, tady v sále v Horáckém divadle v Jihlavě, odkud z Mezinárodního festivalu dokumentárních filmů vysíláme Veřejnou debatu plusu. Jdu až za vámi do úplně poslední řady. Hezký dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Já bych rád teda řekl jednu věc, která tady možná ještě nezazněla. Tady stále optimisticky, nemyslím to tak ve zlým, zaznívá, že nahradíme nebo doplníme lidskou práci roboty nebo umělou inteligencí. Ale nezaznívá asi to B, nebo tady zatím nezaznělo. Dám příklad nedávno, myslím loni, nebo kdy se to stalo v Anglii, vlastně došlo díky vyděračskému věru ke kolapsu několika zdravotních systémů, došlo ke kolapsu letiště. Když my nahradíme řidiče veřejné dopravy, když nahradíme servírky těmito roboty, stává se naše společnost pak náchylnější na to, protože nemyslím si, že nikdo vám 100% zaručí tuhle tu bezpečnost, že vás vlastně nikdo nedostane do šachů a nezhroutí vám celou společnost tím, že vám hackne tady ten systém té umělé inteligence nebo robotu. Teď se třeba nebavím v továrně, která je o to odřízla, bavím se spíš jakoby v tom veřejném prostoru. Děkuji vám za dotaz a za podnět do diskuze. Zeptám se pana profesora Maříka na ta rizika, o kterých mluvil pán tady v sále v Horáckém divadle. Samozřejmě ta rizika tu jsou a jednou z nových profesí, která vznikne v souvislosti s nasazováním robotů a umělé inteligence, jsou vlastně jakýsi bezpečnostní technici, lidé, kteří budou zodpovídat za bezpečnost systému jako celku, za odolnost systému proti chybám, které můžou nastat ať již úmyslně nebo i neúmyslně.
A řada těch lidí půjde z těch výrobních provozů směrem prostě k těm bezpečnostním technikům, k těm lidem, kteří budou chránit lidi a výrobní zařízení, dopravní zařízení před tím, co vznikne, ať již úmyslně nebo neúmyslně. Čili i s rozvojem těch nových technologií se budou rozvíjet ta bezpečnostní opatření. Ano, je na to celá vědní disciplína, teď se objevují nové a nové konference. Trošinku jsme v tom zaspali a musíme dohánět právě ve výchově k odolnosti systému, bezpečnosti systému a to nás čeká. Paní Jaburková, nemyslíte si právě, že ale s rozvojem těch technologií poroste i to riziko, že když máme prostě více oblastí, kde budou fungovat roboti nebo počítače, tak více oblastí bude napadnutelných? Samozřejmě to riziko roste a i ty systémy, ale inteligentní, mohou být vlastně nasazeny na snižování rizika, odhalování různých útoků a podobně. Ale přesně to, co říkal profesor Mařík, tady se, když jsme se bavili, kde vzniknou ta nová povolání, tak je to tady v té oblasti a pak ještě v ochraně dat, protože my, když tyto systémy používáme, musíme vědět, jak s nima bude naloženo, jak budou chráněna naše data, jestli budou data zneužita. A k tomu i pomalu se vlastně přibližujeme legislativními akty, které přijímáme, a zase obrovské odvětví ochrany dat, kde i v současné době se potýkáme s nedostatkem lidí. Říká Milena Jaburková v rámci veřejné debaty Českého rozhlasu Plus. Jdeme ke třetímu bloku. Třetí otázka zní: zničí roboti společenské třídy? Posloucháte veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus. Dnes živě z Jihlavy. A opět poprosím jenom o anketní odpověď ano, ne. Bohumil Kartous? Změní distribuci bohatství minimálně v krátkodobém horizontu. A zničí třídy, společenské třídy, tak jak je dnes známe? Ne. Vladimír Špidla? Také ne, protože společenské třídy jsou především charakterizovány přístupem k moci a roboti maximálně změní distribuce moci, ale rozhodně nezničí. Nikoliv to rozdělení třídy. Děkuji pěkně. Paní Jaburková? Ne. A profesor Vladimír Mařík? Ne, ale zamíchají s nimi. Tak, a vy jste se tady víceméně shodli na tom, že poměrně jasná shoda panuje i mezi hlasujícími diváky, ať už tady v sále Horáckého divadla v Jihlavě. Tady odpovědělo 87% lidí také, že ne. Na sociálních sítích se ten poměr liší, na Facebooku 90% lidí odpovědělo, že ne, a na Twitteru 79% lidí odpovědělo, že ne. My se teď zaměříme i na sociální společenské dopady robotizace a automatizace. Jednou z možných metod, jak tyto dopady zmírnit nebo jak s nimi pracovat, je zavádění takzvaného základního nepodmíněného příjmu. A jednou ze zemí, která s tímto základním nepodmíněným příjmem pracovala, bylo Finsko, nicméně po 2 letech vlastně toho experimentu tato země od tohoto fenoménu pro tuto chvíli nepokračuje a nebude pokračovat. My jsme se na finskou zkušenost zeptali přímo do Finska. Pohled z Finska nám teď zprostředkuje výzkumnice tamního institutu Kela, který celý ten program zaštiťoval, Mina Ilikene. Měli bychom lidem nepodmíněně vyplácet peníze, nebo ne? V současné době se pořád snažíme přimět lidi pracovat. Vynakládáme spoustu času a úsilí na to, abychom je dostali do práce. A v tuto chvíli jen málo politiků věří, že to tak bude, pokud budou nepodmíněně dostávat peníze. Nevím proč, ale v tuhle chvíli panuje ve Finsku i jinde v Evropě přesvědčení, že musíme lidi přimět k práci. Namísto toho, abychom jim důvěřovali, že sami stejně pracovat půjdou. Institutu Kela ve Finsku program základního nepodmíněného příjmu na starosti. Pane Špidlo, zajímá mě váš názor. Pokud tedy budeme mít přesun pracovní síly, pokud ty pracovní pozice, které zaniknou, nám budou generovat určitou pracovní sílu, která se přesune na pozice jiné, tak znamená to, že společenské třídy a že ekonomické a společenské rozdělení, tak jak ho dnes známe, se přeskupí, že zanikne, že se vlastně vyvine v něco jiného, v něco nového?
To myslím nesouvisí s roboty, když je zřejmé, že společenské důsledky umělé inteligence a robotizace budou obrovské. Už jenom proto, že se zásadně mění ekonomický charakter činnosti, charakter ekonomické činnosti, aby máme systémy univerzální sociální ochrany, jejichž konstrukce a získávání příjmu je založeno na modelu starém 80 let. Čili my budeme muset v té debatě, doposud jsme málo hovořili o tom, jak bude muset reagovat společnost jako celek. Pořád jsme uvažovali o individu, ale například uchování systému univerzální ochrany, jako je zdravotnictví nebo jako jsou důchody, bude vyžadovat zásadní změnu daňové struktury a daňové pardon, politiky. Pardon, že vám vstupuji do řeči, právě k tomu se teď dostáváme v tomto bloku a zajímá mě váš názor jako bývalého ministra práce a sociálních věcí, poté jako premiéra, poté i jako eurokomisaře, jestli právě něco jako třeba základní nepodmíněný příjem je tím řešením, anebo jestli je to krok mimo. Já si myslím, že to je krok mimo, že to je krok, který ta společnost prostě není schopna sledovat a úsilí, které tomu bude věnováno, je prostě ztracené úsilí. A jaké ty změny právě v té daňové nebo sociální oblasti by měly nastat? Podle mého názoru klíčová otázka, protože tato společnost je založena na mýtu nebo řekněme tradici práce. Jo? A práci ovšem je třeba chápat jinak, než jenom práci jako komoditu. Ta práce jako komodita, ta existuje 200 let, zhruba od průmyslové revoluce. Do té doby lidi vlastně nepracovali v našem slova smyslu. Žili jako Robinsoni ve svých vesnicích a živili se. Čili práce má užitnou hodnotu a má část komoditní. A podle mého názoru postupně bude docházet k dekomodifikaci práce, bude mít daleko větší význam ta část, která je užitná. Stručně řečeno, když jako dědeček udělám palačinky, tak kdybych to udělal v hospodě, tak je to součást hrubého domácího produktu. Když to udělám doma, tak to součást hrubého domácího produktu není, ale je to práce ve svém obsahu užitné hodnoty. Čili po mém soudu my budeme muset rozšiřovat pojem práce a ten rozšířený pojem práce akceptovat pomocí financování z veřejných zdrojů. Jo? Čili Pardon, jak konkrétně by to mohlo vypadat? Nebo co přesně máte na mysli? Vypadalo by to poměrně jednoduše. Mluvili jsme o tom, že máte systémy třeba školství, kde se služby školství se nedistribuují tržně. Čili jestliže zvýšíme dvakrát počet pracovníků ve školství, tak jsme dvakrát v tomto sektoru zvýšili nekomoditní část práce. Jestliže hovoříme o tom, že budeme muset miliony lidí překvalifikovávat, tak si představte někoho ve 42 letech, jak jde do dvouleté rekvalifikace a přitom má děti a hypotéky a tak. Čili musíme akceptovat, že rekvalifikace je práce. A v ten okamžik to financovat odpovídajícím způsobem. A po mém soudu, protože to odpovídá daleko snáze základní etice naší společnosti, tak to umožní postupně krok za krokem, tak jak poběží vývoj, do této nekomoditní části práce zařazovat další a další činnosti. Jestliže se starám o osobu blízkou, velmi třeba těžce, ve svých 50 letech jsem přebral prostě péči o své rodinné příslušníky, tak to lze akceptovat jako práci a poskytnout odpovídající podporu. A budeme si to moci dovolit jako společnost ekonomicky? No já si myslím, že ano. Měli bychom. Samozřejmě, protože mohla si společnost v 19. století dovolit mít 20% lidí v důchodu a 20% lidí ve školství, ve vzdělání nemohla. Ale čili jak bohatneme, tak si můžeme dovolit i další, ano, další věci. Předpokládáme, že produktivita nebude spojená jenom bezprostředně s lidskými bytosti, že hrubý domácí produkt bude vznikat kombinací lidské práce a nelidské práce, mrtvé práce, a že se postupně přesouvá ten podíl na tu mrtvou práci, čili koláč bude. A náš problém je, že nůž, který máme, je tupý. Čili my musíme vyvinout jiný způsob, jak to kraje. Říká Vladimír Špidla, já se s dovolením přesunu k Mileně Jaburkové. Paní Jaburková, pokud to celé už asi vypadá a bude i vypadat tak, že budeme mít určitou masu lidí, kteří přijdou kvůli robotizaci o práci, ale vzniknou tady nové pracovní pozice, dokáže
biznis a firmy právě pro tyto lidi najít uplatnění právě třeba po té rekvalifikaci nebo po změně vzdělávacího systému? Já jsem ráda, že jste mi položil tuto praktickou otázku a nezabýváme se tolik těmi třídami. Já myslím, že před náma přes... A to biznis umí. Biznis už v současné době, pokud chceme přeškolit zaměstnance, tak to vlastně děláme uprostřed toho pracovního procesu. Existují projekty, kdy vy vlastně zjistíte ve firmě, které skupiny zaměstnanců nebo kteří zaměstnanci můžou být ohroženy změnou obchodního modelu díky využití těchto technologií a v podstatě vznikají různá kariérní centra i uvnitř firem, kde vlastně ty lidi přeškolíte pro joby nebo pro povolání, kde scháníte lidi. A pardon, pro firmy je to pořád výhodnější, věnovat ty peníze právě třeba na tu rekvalifikaci nebo přeškolení, než ty lidi úplně propustit nebo je prostě poslat pryč. Ano, a zase žijeme v době, kdy je nedostatek pracovních sil a my se potýkáme se zásadním nedostatkem pracovních sil. Pro nás je to důležité. Pro nás je důležité i spolupracovat na vývoji kurikulí, na programech učebních, kde by ty děti se učily i vlastně prakticky pracovat se systémy robotickými, umělé inteligence, stavět si své chatboty a podobně. Děje se to? Daří se to? Ano, jsou příklady, kdy vlastně takové školy ve spolupráci s univerzitami, školami a zaměstnavateli vznikají a mají poměrně dobré výsledky. Takže za Svaz průmyslu my jsme tady připraveni na tom spolupracovat a potřebujeme a v dnešní době, a to je důležitější, než mluvit o tom příjmu, vlastně to nepřijde ta změna, nespadne na nás odněkaď ze zhora. My máme šanci se jí aktivně účastnit. Žijeme v demokratické společnosti, otevřené, takže vlastně máme možnost se vyjadřovat k tomu, co se děje, máme možnost se do toho aktivně zapojit. Česká republika, tady sedí jeden z největších světových odborníků na robotiku. Máme několik univerzitních pracovišť, která jsou světová, takže jako my máme ty nejlepší podmínky. Nicméně potřebujeme se o to začít starat, začít ty změny prosazovat. A paní Jaburková, jak se Svaz průmyslu a dopravy dívá právě třeba na tu ideu základního nepodmíněného příjmu? Tedy, že by všichni lidé dostávali prostě nějaký elementární plat, aby to pokrylo jejich základní životní potřeby. Já si myslím, že ženeme káru před koněm, že v tuto chvíli je to prostě něco, co je vzdálené a co my jsme praktičtí, co nás až tak nepálí. My se vlastně díváme na ty praktické každodenní změny, které k nám dostanou kvalifikované lidi, které nám pomůžou se transformovat. Tohle je moc filozofické. Otázka na Bohumila Kartouse. Podle studie už dnes tady zmíněné Světového ekonomického fóra do 10 let 75 milionů pracovních pozic celosvětově zanikne, ale téměř dvojnásobek těch pracovních pozic vznikne. Ale podle studie OECD je Česká republika jednou z nejohroženějších zemí před robotizací právě kvůli struktuře našeho průmyslu, kvůli struktuře naší ekonomiky a i kvůli našemu vzdělávacímu školskému systému. Tak mě zajímá, pokud tady budeme mít masu 75 milionů lidí, kteří přijdou o práci, dokáží tito lidé zaplnit těch zhruba 130-140 milionů nových pracovních míst? Já ještě doplním, že to má být té bilance, která je globální. To znamená, ano, globální a měla by proběhnout asi během 4 let podle téhle analýzy, to znamená do roku 2022. Já bych se pak ještě rád vrátil tady k té otázce financování, ale odpovím na tu otázku. Bude to asymetrické. Všichni vědí dneska, že to nahrazování nebo respektive bude asymetrická ztráta a ten deficit nebude naplněn nutně lidmi s tou též kvalifikací. Já už tady padlo to, že jestliže budou robotizovány, automatizovány některé činnosti a jiné činnosti vzniknou v úplně jiných segmentech, jo? Vzniknou v úplně jiných, v jiných oblastech. V práci s lidmi, tam se nejčastěji skloňuje jako ta oblast, kde může nejvíce narůst, ale člověk, který odchází z továrny, kde prováděl nějakou mechanickou rutinní
pracovní práci, tak samozřejmě není zdaleka připraven na to, aby pracoval řekněme v pečovatelském domě, ještě řeknu takhle. No právě, jestli toto není ten praktický aspekt, na který budeme narážet. Budeme na ně narážet určitě. A co se, s ním jako no, vyřešit? Já bych jako tu otázku řekl základního příjmu zase tak jako úplně nezlehčoval, byť může v tomhle okamžiku působit mírně řekněme jako hypoteticky, protože pan Špidla už tady mluvil o tom, že vlastně tady existuje, desítky let existuje nějaký podporný sociální systém, který má svoje různé oblasti, je to zdravotnictví, sociální systém, školství a podobně. Ale vlastně základní příjem není nic nového, ale je to vlastně posun jenom na té škále někam dál a on vůbec nemusí být nepodmíněný, on může být podmíněný. Může být podmíněný čím? No například, vy dostanete určitou částku měsíc, kterou dostáváte i tak vlastně v podobě nějakých benefitů, které vnímáte, třeba jsou jako nefinanční, jako ze strany státu. Já jako rodič dostávám od tohoto státu možnost vzdělávat zadarmo své děti třeba ve školách. Jo? A stejným způsobem můžete dostat nějakou částku, kterou budete muset investovat do svého vlastního vzdělávání, protože to, co přinese ta neustálá perpetuální změna, nebo co nám přináší, tak je vlastně neustálá potřeba se učit nové věci, adaptace a já vždycky říkám v lepším případě akomodace. Protože mohlo by to fungovat tak, že prostě stát bude motivovat lidi, aby se vzdělávali právě třeba v těch nových oblastech a bude jim za to platit. Nejenom, že to budou mít zdarma, ale bude jim za to platit. Pan Špidla už to vlastně naznačil, že v okamžiku, kdy 42letý člověk se bude muset rekvalifikovat, tak někdo mu bude muset umožnit redistribucí bohatství, které evidentně roste, protože ta ekonomika, jak se ukazuje, tak vlastně tu produktivitu zvyšuje bez menší potřebou lidské práce. Tak budeme muset najít způsob, najít vlastně princip, jak tu redistribuci změnit. A já bych rád upozornil na to, že Jeffrey Sachs, významný světový ekonom, před touhle diskusí prohlásil, že pokud nepřistoupíme k novému způsobu zdaňování té produkce, kterou bude vytvářet a bude vytvářet umělá inteligence, tak se pravděpodobně dočkáme obrovské kumulace finančních prostředků v rukou několika málo lidí a několika málo skupin, což samozřejmě může vychylovat tu mocenskou strukturu společnosti, tak jak ji známe dnes. No. A on navrhuje, že vlastně by se měl jinak změnit přístup k tomu, co považujeme za duševní vlastnictví a způsob k tomu, jak z toho část těch prostředků využít právě na to, abychom dokázali lépe redistribuovat a u těch konkrétních příkladech, jak by to mohlo vypadat, už jsme se tady bavili. To, že nesměřujeme jednoznačně a rychle k základnímu příjmu, to je jasné, ale podle mě tahle otázka se bude neustále opakovat a budou se hledat modely, jak vlastně tu podpůrnou sociální síť vlastně přizpůsobit novým podmínkám, jak ji pravděpodobně posílit. Říká Bohumil Kartous. Pane Špidlo, nebylo to, o čem jste mluvil, to, že musíme tady rozšířit vůbec definici a chápání práce v nějakém širším slova smyslu, že možná by stát mohl podporovat lidi, kteří se starají třeba o své blízké, kteří jsou nemocní, tak není to vlastně nějaká forma toho nepodmíněného nebo právě třeba toho podmíněného základního příjmu? No právě, že to není nepodmíněný příjem. On je to příjem, který kryje tu část práce, která není chápaná jako komodita. Protože ten člověk pečuje, čili vykonává nějakou společensky nebo lidsky potřebnou činnost. A to pokud by ten příjem byl tedy podmíněn nějakou činností, tak to už je podle vás něco jiného a s tím byste třeba souhlasil. To samozřejmě, protože to je koncepce, kterou zastávám dlouho a nazývám ji rozšiřováním pojmu práce. Prostě akceptovat jako práci, jako životní základ, která poskytne životní základnu věci, které doposud tak to nechápeme. A když se dělají výzkumy z hlediska tvorby hrubého domácího produktu, tak se ukazuje, že v těch neformálních činnostech je zhruba asi 50% nebo těsně pod 50% produktu, kterým disponuje naše společnost. Jo. Čili je to otázka, jak redistribuovat bohatství spravedlivěji na základě společensky akceptovaných činností. Říká Vladimír Špidla. Paní Jaburková, vy jste chtěla doplnit nebo reagovat? Soudím z vaší nonverbální komunikace možná chybně. Která je jasně čitelná, ano. Jenom, že důležitější právě bude přizpůsobit systémy dávek, sociálního pojištění, tak, aby umožňovali přechod z těch stávajících zaměstnání do zaměstnání, která vzniknou, nebo aby umožnili lidem se vlastně přizpůsobit té technologie v tom stávajícím zaměstnání
a tam je povinnost jak zaměstnavatelů, tak státu, tak vlastně každého z nás se na to připravit. A už dneska vy vidíte, které třeba ve firmě, vidíte, které dovednosti potřebujete, která povolání jsou teď vlastně požadovaná, které pozice, a to všechno vlastně na základě těchto praktických příkladů je možné namodelovat ty nové systémy. Změní se taky charakter práce, bude spousta nezávislé práce, tomu se musí přizpůsobit pojišťovací systémy a tak dále. Takže my vlastně jsme před nějakým novým bismarckovským modelem pojištění, tak jak se dělalo, nebo těch sociálního zabezpečení, tak jak se vlastně dělalo v souvislosti s průmyslovou revolucí. Pane profesore Maříku, ještě mě zajímá váš úhel pohledu, když jako vědci a odborníci na robotiku a automatizaci a nové technologie na ČVUT pracujete a fungujete, tak zabýváte se i těmi oblastmi právě třeba sociálními nebo etickými, nebo i politickými a společenskými, anebo se věnujete opravdu čistě té technologické stránce věci? No, předností našeho nového ústavu, který funguje jenom 5 let, je to, že je to ústav interdisciplinární a my se zabýváme nejen technologiemi, ale i ekonomikou kolem toho, ale i dopadem na trh práce. My tam máme samostatné oddělení, které se zabývá sociálními dopady průmyslové revoluce, chytrých měst, nové energetiky, protože já si myslím, že tyhle všechny věci se musí jaksi spojovat, interdisciplinárně propojovat, a to je cesta kupředu. Já bych chtěl říct, že není určitě dobré rozdávat jen tak peníze plošně. My musíme motivovat lidi. A motivovaný český člověk dokáže strašně moc. Proto já si myslím, že ta zpráva OECD vyznívá pro nás dost pesimisticky a nebere do úvahy, že pokud naše lidi motivujeme je k tomu, aby se... Motivovat čím? Nebo jak? No, motivujeme je tím, že jim jednak třeba těmi penězi cílenými, ale motivujeme je také tím, že jim nabídneme něco, co považují za hodnotu. Oni třeba se nám hlásí a máme obrovský zájem o kurzy a přeškolení tam, kde připravujeme kurzy s průmyslovou praxí. Tam, kde nám prostě podniky řeknou, my potřebujeme toto, společně vytvoříme nějaký buď to přeškolovací kurz nebo studijní obor, tam je zájem obrovský. Ale nemají ti lidé, a i kdybyste jim platili zájem o zastaralé školství, o ty kurzy, které byly dobré před 30 lety. Čili já si myslím, že jestli máme prostředky využít něčemu, tak motivovat školství, motivovat lidi k tomu, aby to společně s podniky školství přetvořili k tomu, co budou lidé rádi studovat, rádi se přeškolí a rádi se posunou v tom žebříčku a možná posunou i z třídy do třídy. Bohumil Kartusi, může to takto fungovat v praxi? Není to v uvozovkách pěkná teorie, ale daří se nám to naplňovat v běžném životě? Záleží, jestli se díváte na sklenici, zda je poloplná nebo poloprázdná. Paní Jaburková tady mluvila o těch pozitivních příkladech, ale já zase mohu sdělit, že plošně, respektive jako systémově se tohle nedaří. Ono se to daří v okamžiku, kdy si nějaký experiment zvolí nějakou školu, do té vstoupí a tam nějakým způsobem pracuje s těmi učiteli. No, můžete takhle jako změnit jednu školu, ale systémově se tohle zdaleka nedaří a my nejsme ve fázi, kdybychom si mohli říct, ano, je to dobře, je to nastoupeno tam, kam říkáte, pane Maříku. V tomto směru máme ještě mezery, máme co zlepšovat. No, my máme hlavně problém. Moc se omlouvám. Vlastně školství spíš demotivuje, než motivuje. To je problém. Říkám Bohumil Kartous. Já se vydávám opět do zadních řad v sále Horáckého divadla v Jihlavě, protože tady máme další dotaz. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl prosím vás zeptat na ty ekologické nebo chcete-li environmentální dopady postupující automatizace práce, protože, jak asi tušíme, tak v systému růstu není ultimátně oddělitelný růst od tlaku na životní prostředí. A je problémem to, že tedy s postupující technologií samozřejmě získáváme nové možnosti produktivity a růstu, tak jestli není spíš nějaká cesta začít se bavit o dobře, řekněme tedy postupující automatizaci a osvobození od lidí od práce, ale zároveň přemýšlet tohleto v systému nějakém nerůstovém. Děkuji. Děkuji pěkně. Poprosím Vladimíra Maříka možná, jestli byste se ujal této otázky. Podívejte se, když jsme připravovali před několika lety tu koncepci Průmysl 4.0, tak jsme to vzali tak ze široka, že nakonec vláda s tou udělala iniciativu Společnost 4.0, protože jednou z klíčových kapitol té iniciativy nebo té koncepce je právě ochrana životního prostředí, ochrana zdrojů
a chápání všeho v jednom kontextu. A takhle široce to má pojatá málo která země. My dneska nehovoříme o průmyslu 4.0, my hovoříme, že už k tomu patří i chytré město a chytré regiony. Patří k tomu chytrá energetika. A proto budujeme vedle centra průmysl 4.0 také centrum města budoucnosti a energetika budoucnosti, protože budoucnost bude o zdrojích, které musíme šetřit. My v budoucnu budeme vyrábět ne maximum, ale právě to, co potřebujeme a nic víc, aby jsme ochránili zdroje. A to už je filozofie, která směřuje ke společnosti 5.0. A jde to ale ruku v ruce. Dívám se do publika, do sálu Horáckého divadla v Jihlavě, jestli máme ještě jeden dotaz, který stihneme. Ano, opět v první řadě. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Tady se mluvilo o tom, že to je interdisciplinární záležitost, což samozřejmě je úplně skvělý, a proto by mě zajímal váš názor na to. Máme tady generaci, ne jednu, která dneska není, neumí se kriticky rozhodovat, školství na to není nastartovaný, pořád se bavíme o tom, jak by to bylo skvělý tu generaci vychovat, ale pořád to ještě neděláme. Bude skvělý, když ta umělá inteligence nám dává ty výsledky, které my budeme vyhodnocovat. Ale pořád tady bude velká část společnosti, možná větší než půlka, která to dneska neumí a do budoucna to třeba ani umět nebude. Čili jak se zaměřit na ty lidi, kteří už prošli třeba školní výukou? Jestli se neobáváte nějaké mentální degradace vlastně velké části společnosti? Děkuji vám za otázku. Poprosím Bohumila Kartouze o odpověď. Týká se to vzdělávání nejenom toho školského. Já se vrátím k tomu, že pravděpodobně společenský koncept bude muset přijmout vzdělávání jako trvalou životní aktivitu, právě jako něco, co bude považováno za náhradu, nebo ne ani náhradu, ani ne substituci, ale doplnění práce jako nejenom jako společenského vztahu, ale jako něco, co definuje naši identitu, protože my máme antropologicky zakódováno, že nějakou činnost musíme vykonávat, a pokud ji nevykonáváme s určitou částí sebeuspokojení, tak nás to samozřejmě frustruje, to můžeme vidět. To, co říkáte, je velký problém, a to vidím třeba na generaci, řekněme, která se špatně přizpůsobuje té rychlosti změny, která se skutečně cítí být vlastně ztracená, protože přišla o svůj společenský status. No a jak jim pomoci? Jak změnit toto? Když se nezaměříme jenom na děti, ale i na lidi, kteří už jsou třeba starší a prošli školu před několika lety. Já se domnívám, že my nejsme schopni jako společnost se přizpůsobit rychlosti změny. Jo, tady bych byl trošku pesimistický, že vlastně nemáme žádný recept. No, ne, že jako my to neumíme v reálném čase, jo. My se to musíme teprve naučit, a já nejsem schopen úplně odhadnout tu dobu, ve které toho budeme schopni. To, a máme recepty jak na to, abychom nekončili tak pesimisticky? Recept na to je. Jo, myslím, a ten si, že existují, dokonce už existují projekty, které se k tomu vlastně obrací. Jo? To, že někdo ambasadoruje jako profesor Jan Sokol, to, že seniori píší Wikipedii, to je jeden z projevů toho, jakým způsobem tohle můžeme dělat. Jo, je to jeden, jako je minoritní, ale je to projev. Jo, stejně tak to vidím u rodičů. Nová generace rodičů už daleka jako není tak jako řekněme jako jak to říct, technologicky nevyspělá. Technologicky nevyspělá, taková benevolentní k tomu, jakým způsobem se používají digitální zařízení, jakým způsobem tím přistupují děti. Rozvoj, jo, vzdělání právě v moderních technologiích u třeba seniorů by mohl tomuto pomoci. Já tam vidím jako klíčovou otázku rychlosti, jak jsme schopni najít vlastně ta funkční řešení a aplikovat je ve společnosti, jak u dětí, tak u dospělých, tak u seniorů. Říká Bohumil Kartouze. Dámy a pánové, přestože bychom mohli diskutovat bezesporu ještě dalších několik minut, možná hodin, tak čas je neúprosný a naplnil se. Taková byla další veřejná debata Českého rozhlasu Plus o umělé inteligenci a o tom, jestli nahradí roboti lidskou práci. Děkuji posluchačům na rozhlasových vlnách Českého rozhlasu Plus, že nás poslouchali. Děkuji všem, kteří se dívali na živý videopřenos na Facebooku nebo na webu, kde také najdete záznam. Děkuji divákům tady v sále Horáckého divadla v Jihlavě, kteří přišli a také se zapojili do veřejné debaty Plusu. A děkuji hostům. Vladimír Mařík, Milena Jaburková, Vladimír Špidla a Bohumil Kartouz. Michal Rosypal se loučí a přeje příjemný hezký večer. Naslyšenou. Tak díky. Děkuji moc pěkně, pane Špidlo. Děkuji, pane profesore. Díky moc. Díky.